Tiarará, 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 Mountain Blade. Musíme si to vynahradit, protože předchozí díl byl a stal za hovno. Musíme si to taky takhle říct, protože jsem to failnul neskutečně. Přišel jsem o celou armádu a vlastně ten turnaj, na který jsem šel, tak jsem taky promrdal. Takže doufám, že to teďka bude lepší. No, vím, že tam mám za úkol jít na jeden turnaj, ten chci vyhrát a pak nás to snad hodí někam jinam. Potřebujeme level, prachy, koupit novou armádu, brát úkoly jenom od krále, jak jsem se dozvěděl, protože král nemůže chodit pryč, takže vím, kde ho najdu pak a můžu mu odevzdat ten quest, který mě zadal. Počkat, takže to musím dát takhle načíst a tady tuhle, den 10. Hej! Jo, načíst, to musíte tady načíst, ono to neumí normálně. A co pak to je? Vypadá to, že... Cože? Vidíš to? Ach jo, vstoupí do arény, každý tady máte. Okolních měst, jo, jenom ta Nara, to je ona. A musím odejít, darec, tabulátor. Odejít. Tak to takhle, co je tohle? Stepní jezdci, vole. Ježišmarja, hlavně mě nechte bejt, ty vole. Tištěch, jak sraček. Nara, musíme najít Naru. Tady, Nara! Takže, doufám, že mě nikdo nepřepadne. Ne, ne! Ježiš, tady... Nemáte proti nám žádnou šanci, zdejte se, nebo vás všechny pozabijeme. Ale prostě, proč? Prostě, kurva, proč tady není, vole? Kolik jich sakra je, vole? A proti ním žádnou šanci nemám, oni mě zase všechno okradou. No, zdáme se, vole, no, 15 ranů v prdeli, no, no teďka tady budu cestovat, ježišmarja, vole, začátek a už zase fail, vole, už se to veze, vole, už jsem zase nasranej, no, jasný, ale já chci hlavně, nechte mě, vole, jak to na mě tahají, ty vole, oni jsou rychlí, nechte mě, ne, kde to je, Nara, Nara, rychle do Nary, na turnaj, a na musí, ježiši, ne! Už jsem blízko. Nara, honem. Jdi. Ježíš, tam někdo zase jede. A k městu už nejdeš, co? Hajzle. Tady, turnaj. Sám na sebe? Jasný, jasný. Co pak máme? Ježíš Maria, co to je? Oštěpy hážeme. Ty vole, dostal pěkně. Další. Pojď do hlavy, pojď! Do prdelky. Pojď. Dostal, jo. Ty hajzle. Už mám jenom 40, opatrně, opatrně. Ty jenom za 14, ty mu prostě takhle... Jedamany. Musím šetřit, mám jich jenom málo už. A se mnou nikdo není už. Tak, takhle si pěkně naraž. Za 10. Tak. 8 zkušeností, to je tolik. Zabijeme lučišníka. No, spíš teda asi ne, zabijeme tady toho. Dobře, zezad. Máme dost života a dost oštěpu na to, aby jsme nějak dostali tady toho. A házení těch oštěpů mně nepřijde tak těžký, jako třeba střílet z luku. Tak, je to tady. Že oni jsou těžší a možná se líp ovládají, tak to programátoři této hry. Zase takhle vsadíme. Tak.
Jiu-jitsu máme teď. Jo, konečně mám meč, ty vole, jo! Za 42. Pich! No, na dvě rany, ty vole, to je konečně. Pich, pich. Pojď, jsi mrtvej. Ještě ne? Až teď. Hehe, juchu. Takhle vycouváme. Tutrdu. Dej si ten meč. Ty vole, dostal, krásnej. Krásných. Dívek se za ním utíká a mrtvej. Ty vole, teď mě malém ústřelil palicu. Ten meč je prostě nejlepší, no. Co seš ty? Ty vole, on je dal za 14. Nech mě. On... Ty vole, já si srandu. Ty umíš chodit skrz lidi? Pojď sem, ale já tě musím zabít. Skrz lidi nikdo chodit neumí, tak pojď, tady ty seš. Ty vole, zase mě zpomalil, vole. Ah! Tak toho jsem vyhodil mimo hru. Zabo, on má oštěp, to je proti koním. Hej. Jestli mě zabiješ koně, tak budu bez něj. Ty vole. No tebe se pak rozběhnu, hajzle. Nejdřív dostaneme tady toho. Hajzl. Tak jsem myslel, že to bude jednodušší tohle kolo, ale ukázalo se, že... Že neumím zabíjet za jízdy. Hajzl. Ještě tady jeden. Ne, to je můj. Juhu. Peníze, peníze, peníze. Potřebujeme. Co máme teď? Dobře, zase. Jo, teď už jsou vlastně proti sobě jenom dva týmy. A tohle vyhrajeme. Nás je stejně. Oni mají... Ježiši. Jo, můžu chodit taky skrz. Ty vole, ty toho vydržíš, vole. Hajzl. Ty vole, jíhaha, no. No, padni. Ještě tady toho, tak se otočíme. A do palice! To je sranda. No, navrkej to, hodíme jedničku, dvojka, zařadíme takhle. Prásk. Prásk, ještě, ještě jednou. Ještě. Dobře, propichl. Zařadíme, no, do prdele. No, zařadíme R-ko takhle zpátečku. No, dobrý. To byli všichni? Jo! Jo, vyhráli jsme! Jo! Zatím mám 3000 denárů, jenže oni zase tam poškubali o 1500, ale to je prostě úplně vymrdaný. Já si tady musím najít nějakou armádu, jinak už to fakt nedávám. Ty vole, jak se můžeš tak rychle otočit, ty hajzle? Tady tebe, pojď. Ježiši, ten co ten kůň je úplně vymrdaný, tuhle hru. Možná je mu teplo, jak mě. No, hej, to si děláš srandu, na poslední chvilku mě musí střelit lukem. Hej, povražděte se. Hajzle. Dostaneš jednu pravotočivou. Hej, už tady nejsou žádní zelení, sakryš. Pojď, ty dostaneš, dívej. Hej! Hej, za 20. Ty si mě bojíš, nebo co? Pojď, jsme tady jenom sami. Tak. To by bylo. Ještě dva zůstanou, takže se takhle rozjedeme s napřáhlým.
Působí zranění za 32, tak to ještě na jednu ranu, pojď. Ty si tady takhle pěkně ty cekneš. Tak, sice jenom za 9, ale stačilo. Ne, tady tu nechci, já chci takhle, jo, z vrchu. Ze zadu tě takhle popícháme do prdelky, Bravo! Tak, znova, to je poslední kolo. Zbývají ještě 4 účastníci, v příštím kole budou 2 týmy. Ty vole. Já vím, že to vyhraju, ale to bude dlouhý zápas jako svině. Jestli se tady dokážeš takhle seknout, tak nebude, ale... Ne, nedokázal. Ty vole, já to nemám vylepšen. Ježíš, já jsem si, že pojedeš. Tak tohle bylo jasný, ne? Jak já to nemám vylepšený, tak oni neumí střílet. Ježíši, padni. Jo! Jenom 12 šípů mě stačilo. Počkat tady ještě. Ještě jednou. Ještě jednou. Působí zraní za 45, ty brďo. Proti koni nejlepší. Jenže on se špatně ovládá. Musíme se rozběhnout a pak ho ještě jednou sejmout. Dívej, to jo, tak se takhle otočíme na místě. Takhle napřáhnem. Za 18, jo, to je dýmíček prdel. Kopni ho. Hej, tak ho píchni! Ne, já to nemám. Ono to potřebuje asi víc místa. Teď. Ah. Teď ho dostanu, teď! Bonus k rychlosti 167% a on nedá hit. Ty vole zás. On to vykryje vždycky, hajzl. Ty vole, já už jsem mu dal aspoň tak za 100. Jo! Pěkně spadl, juhu. Teda jako dimič neskutečnej, ale... Ale teda jako to ovládání... obyvatel může... Cože, co to je? Město, bla, bla, bla. Vstoupit do areny, ne. Na tržiště, ne. Vstoupit do hradu. Ukaž. Král. Magický jezdec, ukaž. Nemáme si s nikým povídat. Cože, ale já si tě chci vzít jako... Na... Prince zvaný Bastard. No, má dobrý questy, ne? Kvým službám. Můj otec zemřel, když jsme ještě malý kluk, světovou věc a pomoci získat trůn. Dokud nebudu, má práva uznána před zraky všech obyvatel. Věky rudy, prosím. A určitě to dokáže zvostit takové úplně. Blablabla, co mi to říkáš? Snadná záležitost to není. Ano, všichni panové naší říše odpřisáhli věrnost. Vládci král Jaroslav, taková přísaha uchvatitel je samozřejmě neplatná a lze očekávat, že blablabla. A i tak čeká velmi náročný obtížný zápas. To boje se nezaleknu. Počkej, on je dal teda nějaký. Chci se postavit za tvou věc a pomoci ti. Pochybuju, blablabla, kde to mám vzít, ten quest? Nezbíráš zkušenosti? A jo, ještě nemám zkušenosti. No, tak tady nic nezískám. Ještě se podívám do arény, kde jsou další turnaje. Ty vole, ty jsi hnusnej. Suno! OK. Tady dáme ještě jeden turnaj.
Takhle si to oddálíme a najdeme sumo, neboli suno. Je, dama, někde to je. Já se úplně vymletej, tady to. Většinou je to jenom ve velkých městech, ale... Ale já se musím podívat. Já se musím sakra podívat, kde to... Kde to je? Ah, vole, suno. Dělej si srandu. Je, damane. Počkejte. Hned vás připojíme. Parada, hned budete připojit. Ty vole, já jsem slepé. Jedám tady. Klik. A jedem. Doufám, že nás někdo přepadne zase. Ne, to nedoufám, ty vole, hlavně to ne. Dezertéři, 10 jich je. Tady nějaký lord, ten toho se nebojím. Utíkej, utíkej. Dokud než bude tma, ne. Kolik je 19? Lesní zbojníci, těch nebylo tolik. Tyhle, jak se tam chceš dostat? Tyhle, 23. Je tady takhle přes les, jo. Ty vole, je 23, vole. Tady zkusím nabrat nějaký ty, jinak se vrátíme a nabereme vojáky v těch zelených městech. Protože jsem slyšel, že tam jsou nejlepší jezdci. Tak to musíme, a už jsem měl nějakou ochranku a pak přepadat bandity. A to bude nějaký jeden díl jenom o tom, že budu přepadat bandity. A jeden díl bych udělal, že... Ježiš, ne, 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 utíkej! Tam jich je 6, to bych dal, ale ne, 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 ne. Uf, jsem tam. Juhu. Tak onem, turnaj. Sadit sám na sebe, jo, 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 jo. Ty vole, dívám se ven a ono prší. Juhu, ono prší, je krásně. A, tak ty vole, jsem krásný. Řád meče. Tady to jdeme trošku. Sestra, vole, jaká sestra. Ty mám oboj ručák. Aha. Pojď, musíme osvobodit tady tohodle, aby mohli nám pomoct tam. Ale jenže ono ho osvobodil trošku jinak, no. Ty vole, oboj ručák na koňovi, do zůstu. Jenže dáváš sobě za 28, no tak to není špatný. Tomuhle jsem působil za 35. Jo, tady bych neměl být. Tady bych neměl být. Ty vole, proti čtyřem, no ty se tady dobře, já jsem se tam díval, jak prší. Ty za 34 k rychlosti, dobrý, dobrý. Bleu! Lékárničku, dej si. Ježiši, ježiši, utíkej, utíkej. Steampack, steampack. Steampack! Ty vám to vyblokoval. Ty to nevyblokuješ už. Ne, nevyblokoval, juchu. Ty taky ne. Za 3. Ty vole, ještě jsou tady 3. Zase to vyblokoval. Ty vole, ale ta arena je pěkná, to se mi líbí. Tak tahle je asi nejlepší zatím. Hajzle. Na, už jsou na koni, toho jednou jsem dostal dolů. Takhle si uděláme kolečko, ty mě takhle nadběhneš pěkně. Jedám on jenom za 17. Takhle jim utečeme. Nebýt na koni, jo, tak to je takový celkem handicap, bych řekl. Jú, oboj ruční zbraně. Ty vole, ten dostal hodně. Zastavíme se, takhle si tak. Ty vole, za 30 a on se ještě žije. Tak, ale to už nepřežil, krásný za 38. No, tak oboj ručák na koni, taky celkem dobrý.
Sadit sám na sebe, bla bla bla, bojovat v dalším kole, jo, musíme, co mám teď, mečík, dobré. Zase je tady jak, ježiš, ale já jsem pěšky, aha, tak ze zadu pěkně. Nechte mě! Kryt. Musíme se kryt. No, jen ho píchni. Počkej, proč do mě utočíš, vole? No, chcípni, tady toho. Shift. Sprint. Ubodej ho, hajzla, on je... Tak, dobrý. Tak, takhle ho pěkně obklíčíme a upícháme ho k smrti. Pojď, pich! Pich, jo. Vyhráli jsme, juchu. Ono bez toho koně je taky dobrý, ale s koněm samozřejmě. Sadit sám na sebe. Je, zase jsou bez koně, no tak nevadí. Máme těch koní víc. O, teď jsem se měl krýt. Pěšáci, pojďte. A mám sekírku. No, tak zautoč. Takhle tě rozsekám! Pojď sem! Teď zautoč ty. Tady toho dorazíme. A už je mrtvý. Já jsem ho dostal. No to bylo, ještě tam je. Ještě tady jsou dva. Pojď, já ho chci dostat. No, pěkně jsi mu dal, pěkně. Pojď, dám mu takhle do hlavičky, pojď. Do hlavičky. Nech mě. No. Počkej, on je mrtvý? Není ještě. A teď až po mé, nebo může za to snoper, jo jo, můžu za to já. Tak vyděláme si penízky. Další díl bude o tom, jak budu najímat. Jak budu najímat další jízdu. A v dalším díle budu už asi jenom bojovat proti banditům, abych si vydělal víc peněz a lepší ekvip. A nechám bojovat tady ty dva na zemi. A musím se tady s tímhle trošku teďka utkat. Musím ho rozsekat. A už je taky na zemi, takže žádný problém pro mýho koně. Ale ono nemůže zasáhnout, hajzla. Takže se zase rozběhneme. Rozběhneme se! Určitě tenhle arena už musí... Pane bože! Tahle arena už musí být úspěšná, protože tam... Ne, já nemůžu mluvit o úspěchu. Mně se pak nedaří. No, tak ještě, že jeden padl. Zhodně z toho koně a tím můžu rozsekat na zemi. Hajzl! Jo! Jo! Tak to bude poslední kolo. Tak pro ně musíme zhodit koně. A nebo ty jsi mě tady tak nabídl, tak... Ježiš. No, tak to seš asi už mrtvej. Tak, seš na zemi. Proti dvou a ještě k tomu jeden na... A ona je to ženská. Může za... Ty jsi zabil! Ty jsi zabil děvku! Teďka bude jeden na jednoho, co? Už? Je kůň proti... Jo! Jednu ranu! Jo! 4000 denárů! Jo! Jo! Tak tady bych se rozloučil, já dám takhle vstupy do areny, abychom zjistili, kde je další turnaj případně.
A musím se teda pochválit, protože tohle se mě povedlo, ta poslední rana, to, to. Za to si zasloužím určitě like. Tak jak říkám, příště najdu mu už vojáky v dalším díle, možná nějaká arena, jestli se objeví vojáky, a pak už se bude bojovat banditi a nějaký hrad zkusíme dobít, ať to trošku urychlíme. Takže se mějte krásně a naschle.